Nazdar. Dneska je pátek odpoledne. Nemohl jsem se dočkat, už jsem se těšil do přírody na ryby. Je měsíc únor. Voda je ještě studená, ale ryby už se začínají vyhupovat na hladinu, což si myslím, že by mohla být ta správná indicie. A třeba se nám to i rozjede. Dneska stražím boilies příchutě protein food. Já sám vyrábím. Jsou to takovéto bílé kuličky. Které oříznu. Dám do powder dipu. A s PVAčkem to krásně sedí. Vezmu si kuličky a dám si je pěkně předmáčet. Krásně voní. Stačí. Vezmu to hladící mini paletky. Jsou to takovýto paletky a přidám je. Se promíchá, nechá se to odmáčet. Tak nám z toho vlastně vznikne taková pěkná směska. Tím pěkně zakrmuju.
se stmívá. Ryba dneska žádná nezabrala pořádně, ale užil jsem si sluníčka a krásný přírody. Od vody zdraví Filip, Petru zdar.